Hi everyone. Pokračujeme v minulém čase prostém. Podíváme se na záporné věty v minulém čase prostém. Takže minulý čas prostý, záporné věty. Příklad, she didn't like chocolate. Neměla ráda čokoládu. Znovu opakování minulý čas prostý recept. Kladné věty, je to tak, ten, kdo to dělá. Sloveso s ed na konci nebo druhý sloupeček seznamu nepravidelných sloves. Koho co, komu čemu, zbytek věty. Tohle už jsme dělali, pokud si to nepamatujete, vraťte se k tomu videu. Záporné věty, to je teď, není to tak. Ten, kdo to dělá, did not, nebo zkráceně didn't, sloveso bez ničeho, koho co, komu čemu, zbytek věty. Otázky, tam bude tázací slovo, pokud je potřeba, did, ten, kdo to dělá, sloveso bez ničeho, koho co, komu čemu, zbytek věty. To, co nás zajímá teď, je záporné věty. Ten, kdo to dělá, did not. Většina lidí to zkrátí hned na didn't. Dlouhé verze, neskrácené od všeho, jsou do oficiálních papírů, formálních dopisů, šíleně důležitých a pomalých proslovů. Ve všech normálních situacích budete psát a hlavně říkat didn't, zkráceně. Sloveso bez ničeho. Žádné ed, žádné ingy, žádné s, žádné to, nikam nic nepřidávám. Sloveso bez ničeho. V seznamu nepravidelných sloves tenhle tvar základní je první sloupeček, ne druhý. Koho co, komu čemu, zbytek věty. Pozor na být, to be, I wasn't a he, she, it wasn't. Já jsem nebyla, nebo já jsem nebyl. On nebyl, ona nebyla, ono nebylo. Všichni ostatní mají weren't. You weren't, we weren't, you weren't, they weren't. Neříkáme weren't nebo něco, není tam e. Ve skotském přízvuku ano, ale my se nesnažíme o skotský přízvuk weren't. Pokud chcete americky, tak weren't je v pohodě, to r tam být může, ale uprostřed je e. Jdem dál. I was wrong about him, it wasn't true love. Spletla jsem se ohledně toho, co je zač, nebyla to skutečná láska. Frozen. It wasn't. Ta nebyla. You didn't bring my pants. Who am I, Tommy Bahama? Nedonesl jsi moje kalhoty. You didn't bring. Ne, didn't brought. To nejde. Didn't bring. Všechna minulost je v tom didn't. Pak první sloupeček. Je to ze Simpsonů, proto je tam pants jako kalhoty, to je americky. Britsky jsou kalhoty, trousers. Nothing, he didn't work, he was unemployed. He didn't work, žádné ed, žádné indi, nic, didn't work. Nic, nepracoval, byl nezaměstnaný, Harry Potter třetí díl, didn't work. Jdem dál. They didn't lie, nelhali, film Sufražetka, didn't lie. Jdem dál. Why didn't you say so immediately? To je trošku podvádím, protože je to záporná otázka, ale tak je to záporná věta. Didn't say. Proč to neřekli rovnou do křihů druhá série? You didn't listen to me after I warned you. Neposlechl jsi mě, když jsem tě varovala. Jsem z nového filmu. Didn't listen. I really didn't like the 14th century. Didn't like. Fakt se mi nelíbilo. 14. století, Good Omens. No, Sven, I didn't get your carrots. Didn't get. Ne, Svene, nekoupil jsem ti mrkve. Frozen. Přiložte do angličtiny, všechno jsou to věty, které jsme právě viděli. Nebyla to skutečná láska, fakt se mi nelíbilo 14. století, neposlechl jsi mě, když jsem tě varovala, nelhali, nepracoval, nedonesl si moje kalhoty. Zastavte si video, přeložte to do angličtiny. Welcome back. Let's have a look at the right answers. Nebyla to skutečná láska, it wasn't true love. Fakt se mi nelíbilo 14. století, I really didn't like the 14th century. Neposlechl jsi mě, když jsem tě varovala, you didn't listen to me after I warned you. Nelhali, they didn't lie. Nepracoval, he didn't work. Nedonesl si moje kalhoty, you didn't bring my pants, je americky, trousers, je britsky, to je taky v pohodě. Opakování. Jak vyrábíme záporné věty v minulém čase?
Zamyslete se, klidně si to napište. Co přidáme na konec slovesa? Jaký, který sloupeček v seznamu nepravidelných sloves se dává pod ident? You wasn't, so wasn't, weren't a didn't to samé? Patří do věty wasn't nebo weren't, když chci vyjádřit nebyl, nebyla jsem, nebyli, nebyli jsme a podobně? Aha, patří do věty wasn't nebo weren't, když chci vyjádřit třeba nešla jsem, neudělali jsme, neposlechl si, nelíbilo se mi a podobně. Klidně si to zastavte, vypracujte si odpovědi písemně, podíváme se spolu na správné odpovědi. Are you ready? Let's have a look. Jak vyrábíme záporné věty v minulém čase? Kdo co, didn't nebo did not, sloveso v základním tvaru, koho co, komu čemu, zbytek věty. Co přidáváme na konec slovesa? Nic. Po didn't není ed na konci. Který sloupeček seznamu nepravidelných sloves se dává po didn't? První. You, so wasn't, weren't a didn't to samé? Ne. Wasn't a weren't jsou minulost a být. Didn't se prostě strká do záporných vět v minulém čase. Prostém, aby se tím vytvořila záporná věta. Takže ne. Wasn't a weren't do věty patří, když říkáme vážně sloveso být, jako nebyla jsem, nebyli, nebyli jsme a tak, ale nepatří tam, když říkáme věci jako nešla jsem, neudělali jsme, neposlechl si, nelíbilo se mi a tak. Žádné wasn't a weren't v těchto případech. Takže to by byly záporné věty v minulém čase prostém. Pokud se vám video líbilo, dávejte lajky, komentáře, podívejte se na další videa, dejte si na YouTube odebírat, můžete mi napsat tipy, na co vlastně potřebujete další videa. Anyway, video na otázky přichází, bude brzo. Thank you very much. See you next time.